Zdravím vás, 19. června u Daily Challengeu. Já budu hrát na ovladači, takže na to bude trošinku jinačí, ale by to mělo být spíš lepší. Já přemýšlím, čím se pískalo na koně, ale už jsem zjistil, že je to šípka nahoru. Jdeme mrknout na jednotlivý challenge, co dneska máte plnit. Takže první vycraftit tonikum, ukážeme kempu ohníčku. V podstatě na to potřebujete nějaké bylinky a oheň, to je všechno. Potom stáhnout kůže dvě lišky, to je jednoduché, ty se vyskytují v celé mapě, snad krom zasněženého ambarína a New Austinu, ale i kolem New Austinu, i v nějakých lokacích v New Austinu se dají najít lišky. Třeba kolem Armadilla zrovna lišku můžete potkat. Pak použít dvě koňský tonika. To si ukážeme, musíte k němu vydat něco na staminu nebo na život. Potom splnit Hunt the Leader, to je pose versus mod, kde máte teda nahánět nějakého toho lídra vaší skupiny. Nevím, jestli to dostane splněný i ten lídr, když to hraje, ale myslím si, že jo, že všichni, co jsou zapojení v tom eventu nebo v tom challenge, tak dostanou tady tu odměnu. Pak ušlapat 5 nepřátel koněm. Není víc, co dodávat. Potom zabít a stáhnout, nebo spíš oškubat 2 looping krajiny. Tak ukážeme na mapě, kde je můžete najít. Tady na konci toho souhrnu, jsou to prostě větší ptáci, jeřáby konkrétně, které se vyskytují v oblastech Blue Water Marsh, prostě kolem bažin. Nazbírat 5 jerou je poslední challenge, ukážu na mapě, kde je to možné. Takže lišky můžete v podstatě kdekoliv, že? Říkal jsem kolem Armadilla, mám tady Great Plains, West Elizabeth, prostě celý, New Hanover, a je tady Scarlet Meadows, a tady ta oblast New Hanoveru, kolem Annesburgu a nahoru, tady k Brandywine Dropu. No a ty jeřáby taky najdete právě tady. Ten Bayou a Blue Water Marsh. To je tady kolem Lagrasu. Tak již dobře se hledá tady kolem toho pobřežíčka. Takhle. Nebo si myslím, že i tady byste měli slušnou je najít. Tak. Jerou. Tak to se vyskytuje buď tady přes Scarlet Meadows. A nebo nejvíc úplně na Heartlands, tady v této oblasti. A my teď nějaký ty challenge půjdeme splnit. Samozřejmě se tady budu koukat i po těch liškách. Jestli tady nějakou tu lišku nenajdu. Oho. Tak. Tohle to je docela drsná věc. Ty zvířata se s tím ovladačem zabijí fakt jednoduše. Tu zvěř je ovladač prostě to nejít, co může.
Jo, i na ptáky. To musíme teda dojet do toho tempu. Doufám, že je to někde poblíž. Že mi to nepovede až někam přes půl mapy. Hlavně, že jsem dal hru načíst v kempu a načetlo mě to někde úplně mimo. Co to bylo? Jak o co tam ten kůň mohl zakopnout vůbec? Já nechápu moc, ale dobře, dáme mu nějaký toto nikum teď. Dáte si, uděláte tak, že dáte výběrový kolečko, najedete si nahoře na záložku Horse, dáte mu jednu tedy z těch dvou položek, buď něco na staminu, nebo něco na život. Dobře, tady ty stamina to nikum. Simulant, že to bude akorát. Dáme mu druhý a je to. Tak, máme splněný první challenge. A zkusíme teda crafting. Horsecare, Potent Horse, Stimulant. Jo, to by šlo. Jo, já myslím, že máme splněno. Ne? Tak ty to make. Musíte dát nějaký svoje tonikum, nějaký lidský tonikum. To byl blbost. Jo? Je to blbost, ale asi jo. Teď už to funguje. Tak přemýšlím, teďka se portneme asi do Emerald Ranche. To je tak daleko všechno. Tak zkusíme ten Moonshine Shack a potom se projedeme ty zbývající lokality. Tady už můžeme sledovat ty kormoráni, teda ty whooping crany. Co to tamhle letí? Jo, Heron, aha, Heron, tak to nepotřebujeme. Vulture taky ne. Zrovna na tomhle tom plácku toho lítá docela hodně, co je. Není to úplně to, co potřebujeme. Musíme ještě hledat jinde.
No, chybí mě. Chybělo mě peří. Z Heru na mě určitě chybí. A mě ještě tři kusy. American Crow, možná zkusíme spíš novou lokalitu. Krajinové lítají asi spíš jinde. Povod, jedeme si kousek dál. Konkrétně kousek za Lagras. To si myslím, že by byla možná větší šance. Jinak lišku samozřejmě. Chcete plnit i tak, že si tady pustíte legendární misi. Ježišmarja, co to je? Teď nevím, jak se jmenuje, ale prostě na tu legendární lišku od Harriety. Taky se to dá tak splnit. Ale nezapomeňte, potřebujete lišky dvě. Jedna vám na bude. Jo, co se stalo? Nic přestalo reagovat ovladač, jak je to možný? Jestli už jako vybitej, já nevím. Jedině. Hlavně jdeme klasicky, teda už klávesnici a myši. Dneska je to tady zase samý Vulture, ale žádný Crane. Jo, tady z těchto těch blbounků je. Plump bird meat. Ale to po nich jdu. Oh,
Tyjo, tolik rán jsem do toho vysát. To už nebude dobrá kvalita. A já už mám max, to stačí. Bylo blíž, než bych očekával, než bych byl rád. No, linku a myslím si, že stejně nenajdeme. Žádný. Pane, pobíhá jak spokojí. Myslím si, že žádného jeřába teďka nenajdeme. You can take this wolf. On něco nabízí. Hello, thank you, man. Thank you. To nechal nějaký prase asi. Jenomže když někdo zabije, tak druhý to stejně nemůže vybírat. On to zůstává tomu původnímu lovci. To jako jsou tady hodní lidi. Vidíte sami, že se najdou hodní lidi, kteří vám nechají věci jen tak, že se jim chce. Tady máme to Yarrow. To je super. My se rovnou plníme i challenge. Tam jsou další dva kusy, takže akorát tady v těchto místech nám to vyjde. Hele, liška. Ne. Pojď.
Jo, tak tady máte 5 kusů hned na jednom místě. To vám schválně ukážu tu lokaci, abyste tam mohli taky zajet, když budete hledat už třeba ty krajiny. Dokonce 6 jich tady je. Oho, 7. To je 6. to je 7. Ty jo. To je pecka, tady jsou další. 8, 9, 10, dokonce 10 kusů na jednom místě. Tady můžou dva lidi úplně bez problému splnit challenge. Že jo. Tady v těchto místech, tady před tím rozcestím, kousek od lakaje, máte takový palouček jerou, plnej jerou. To je skvělý. Ale bohužel lišku jsme nenašli a asi teďka už nenatrefím ani na krajiny, protože tam začala noc. A navíc tady máme děsnou mlhu, takže není nic vidět. Jo, já si myslím, že tady můžeme ukončit to video, že jsme si ukázali většinu, co jsem chtěl ukázat do videa. Těch věcí dnešních. Jo, tady se s vámi rozloučím, mějte se krásně, užívejte neděli a čau.